Konec školního roku pro děti znamená začátek prázdnin, které jsou ve znamení her, zábavy a spousty dobrodružství. Ve starém Podvorově se rozhodli ukončit školní rok zábavnou formou a inspirovali se dnes už legendární soutěží o pevnost Bojard, která je u dětí velmi populární. Osobou nejpovolanější, která by nám mohla říct více o dnešním soutěžním odpolední, je otec Fury. Pořádáme pro děti takovou slavnost k ukončení školního roku. Letos jsme si vybrali téma pevnost Bojard, protože děti mají rádi dobrodružství a napětí, tak jsme pro ně připravili 10 disciplín. Inspirovali jsme se právě tím televizním pořadem, takže to máme třeba takové lahve, kde děti neví, co je, a mají lovit, a v jedné třeba jsou i myši schované, aby to bylo napínavější. Pak tu máme takový slis, z kterého děti musí vylovit obrázky a poskládat obrázek. A tomu říkáme hrabínková stružka, protože ta tady protíká starým Podvorovem. Pak je tu postava z Bojardu, Kebule, což je velký silák a musí ho přetáhnout lanem. Jednomu se to většinou nepodaří, takže tahají 3 děti, 4 děti, 5, až se jim to konečně podaří. A pokud splní všechny úkoly, tak jdou k otci Furovi, kterým dá poslední úkol, což je hádanka. A pokud ji uhodnou, tak dostanou odměnu, kterou je perníkový klíč. Nadšené děti plnili jednotlivé úkoly a bylo vidět na jejich rozářených tvářích, že si jednotlivé soutěže užívají. Na jednotlivých stanovištích na něj čekali postavy ze známé soutěže Bojard, kde dohlíželi na splnění daného úkolu. Nedalo nám to a zajímali jsme se, kde se zrodil tento nápad a kdo je na jednotlivých stanovištích. Zapojilo se 10 maminek, které jsou ochotné vymýšlet a obětovat svůj čas pro děti. Sešli jsme se a dohodli jsme se, kdo bude mít jakou disciplínu. Nápadů bylo hodně, tak jsme potom vybrali těch 10 nejlepších. Napadlo to rodiče dětí, protože opravdu u dětí je tento pořad oblíbený. A viděli jsme to taky, že to pořádali rodiče jako rodinnou oslavu. Na internetu jsme to trošku se inspirovali, plus tím televizním pořadem. S naší kamerou jsme obešli všechna stanoviště a sledovali jsme, jak děti s vervou plní jednotlivé úkoly. Ale jedno stanoviště nás zaujalo nejvíce. A tak jsme chtěli vědět více o tom, co zde děti hledají. Děti hledají překvapení klíček ve sklenkách a tam máme různé chutné i nechutné věci, živé i neživé věci, prostě takové překvapení. No. A jak na to reagují? No, někteří docela zděšeně, hlavně na ty živé věci, že? A tak různě. A můžete nám prozradit, co jsou tam ty živé věci? Tak myšky jsou tam, červíci jsou tam, no a z těch živých je to všechno. Nemůžeme ty děti za stolik trápit. Každé stanoviště nutilo děti zapojit jednotlivé smysly, ať to byl čich a chuť, logiku, hmat, rovnováhu a další. Ale velkým siláckým kouskem byl souboj s postavou Kebule. Takže já jsem nějaký Kebule. Já jsem takový silák, co tady dává jeden klíč na tomhle stanovišti za to, když mě někdo přetáhne lanem. Takže samozřejmě si vybírám, když nějaké je to děcko malé, ale snaží se, tak vždycky mu nějak trochu ulehčím. Když je nějaký raubíř, nějaký výtečník, co vím, že ve škole moc neposlouchá, tak dostane větší záhul, opakuje víckrát, takže takové silové stanoviště. No. A podařilo se už konečně někomu vás přetlačit? No já to mám spočítané, že obvykle až jich je tak přes 400 kilo, tak už nějakou šanci mají a obvykle těch, když se připojí další 3, že jo, 4, 5, tak už to potom nedám, jako to jasné, no. Když děti získali všechny klíče, přišli za otcem Furim, kde zodpověděli hádanku a dostali sladkou odměnu v podobě perníkového klíče, který je propustil z pevnosti. To ale nebylo to poslední překvapením pro děti. Pomyslnou tečkou za celým odpolednem byl obrovský kopec pěny, ve které se děti do sytosti vyřádili.